Zdravím, tady na té Super Adalindě, což je Ender 5, ne Ender 5 Plus, jo, menší Ender 5. Z 32 bitovou elektronikou. Vychází to z Enderu 5 Pro, ale je tam jiná elektronika, barevný, dvourežimový dotykový displej. Extruder verze 5 je tady navíc. Lineáry, jo. Zpěra taky. Čili, chci vám na tady tiskárně ukázat jednu věc. Ochrana proti tepelnému úniku, nebo jak já tomu laicky říkám, ochrana proti vyhoření. Pozor, to se nevztahuje pouze na topítko Hodendu. Jo. Vztahuje se to i na podložku. A několikrát se mi stalo, že mě zákazníci jako reportovali jakože závadu, jo, že se jim kazí tiskárna, protože jim opakovaně před každým tiskem zahlásí chybu vlastně tepelné ochrany podložky. Jo. A po... tak to je nějaký problém, jako jo, termistor, nebo nedej bože, někde nějaké prostě dráty uvolně. No prostě to přivezte, jo. No a já tady s tím potom zkoušel, tisknul, prostě naprosto bez problému, jo. Tak si to zákazník zase odveze a už večer volá, už to se na to nepodívá, to zase dělá tu chybu, vždycky to prostě zastaví, ten tisk, musím to pustit znovu, já mám strach, že vyhořím, a tak dále, tak dále, tak dále. No, tak jsme zatím šli dál a dál, až jsme přišli na jednu věc. Dotisknete, sundáte si podložku, nebo vy ne, ale tady, jo, tady vlastně tento zákazník, u kterého to dospělo až do té fáze nějakého křiku po telefonu, ne z mé strany, ale setkali se s tím jiní zákazníci a spíš se jako ubezpečovali, jestli je to tak, jak si myslí. Takže dotisknete, tam se to týkalo teda zrcadla, ale já vám to ukážu s plastovou podložkou. Nejspíš doufám, že se to v uvozovkách povede i tady. Ale u zrcadla je to, nebo u skla na Enderu 5 Plus je to skoro pravidlo. Sundáte s tiskem zrcadlo, dáte ho do chladu, jo, v zimě někde za dveře, za okno, jo, já mám teď podložku na ledě, abych ji opravdu vychladil, jo, prostě ji dáte někam pořádně vychladit. A chystáte si další tisk, dáte předehřáci, jo, dáte si předehřát tiskárnu na pela, nebo na protek, já nevím co, ona se zatím nahřívá, vy si jdete mezi tím do lednice, nebo do sklepa, nebo na dvůr pro to sklo, zrcadlo s tím výtiskem, krásně sundáte výtisky, trošku stříknete 3D lakem, ovlídnete, uděláte odborně a dáte tu vymraženou, vychlazenou podložku na tu topící, na ten topící hotbed. A stane se tady toto. Já mám tady vychlazenou obyčejnou takovou, co mám testovací při zájezdech tiskáren, abych zákazníkovi neponičil novou podložku. Je vychlazená teď, jo? Byla v lednici, nebo na ledě dokonce. Podložka už byla předehřátá na 55. Ale najednou ta teplota začala klesat, protože samozřejmě ta vymražená podložka stahuje teplo z toho vyhřátého hotbedu. A tiskárna teď neví. Tak moment, já mám 55, topím a najednou začala prostě padat teplota, jo? Tady je něco špatně, jo? A po přednastavené, tam je samozřejmě určitá doba, taková, hele, je to, jo. Co jste mi to udělali s tiskárnou, pane Mrázek? Nic, jo. Prostě zafungovala ochrana. Jo. Ta tiskárna neví, že jste tam dali vymraženou podložku. A ano, já bych mohl dát víc benevolentní ochranu ve firmwareu, jo. Prostě to se tam nastavuje zvlášť jak pro podložku, tak pro Hodend. Ale nebudu, jo, protože tam ta ochrana je. Jo. Ale rozumíte tomu principu, jo, té podstatě. Jde o to, že zkrátka vývoj teploty, ten nárůst a její udržení neprobíhal tak, jak má, protože jsme dali podložku studenou, která odebrala teplo, tím pádem klesla teplota. Prostě to neprobíhalo, jak má, a ochrana to zcela správně vyhodnotila jako nebezpečnou situaci. Tím chci říct, pokud se s tím setkáte, tak mi prosím vás nepište, že máte pokaženou tiskárnu nebo něco. Jo. Samozřejmě pokud by vám vaše tiskárna dělala takovýhle problém bez podobné příčiny, tak je něco špatně, je potřeba to řešit. Jo. Ale
vychlazená podložka může být tento problém. Někdy se týká to i toho, někdy občas se stane, teď už se mi to teda dlouho jsem se s tím nesetkal, ale jednou dobu jsem se s tím setkával, když se tiskne bez tady té gumy kolem, bez toho silikonu, tisknete, máte hlavu nízko nad podložkou, tisknete na nějakých 250, 260, foukáte naplno, což popravdě řečeno většinou u těch materiálů, které se tisknou na 250, 260, se většinou nefouká. Ale zkrátka jsem se s tím setkal, že se to stane, jo? Že se prostě fouká, protože třeba někdo tiskne na PLA, třeba mladéč se běžně tisknou 230 až 240, ale když tisknete opravdu velkou rychlostí, jo, když to prostě tom volíte, tak musíte tomu hodendu pořádně pokouřit, třeba na těch 250, aby se ten filament zvládal prohřát aspoň na těch 230-235, protože prostě projíždí tím hodendem takovou rychlostí, že nedokáže pobrat všechno to teplo, které by pobral, kdybyste tiskli pomalej. Takže tisknete PLA, tam, no, ano, tam foukáte, máte 250, 260, nemáte tam silikon, tryska je nízko nad podložkou, ten luft z těch poměrně výkonných, jo, ten ofuk je oboustranný a na plné kule je docela silný, proto tam je, tak ten luft se odráží vlastně od té podložky, ochlazuje tu kostku, která nemá ten silikon, pokud nemá silikon, a vlastně ta teplota začne lavírovat ne o stupeň, o dva, ale o čtyři, o pět, když závada, tepelný únik, jak se to dá jedna, restartujte tiskárnu a tak dále. Prostě zase ten vývoj té teploty není takový, jak je. Řešení, no, mít tam ten silikon, jo, to je jednoduché. Já už jsem se s tím dlouho nesetkal, ale jednu dobu to taky byla taková vlna. Že já jsem tam dřív dával ten kapton kolem dokola, který, když se někdo sunal, když si čistil hodend, tak většinou lidi doma kapto nemají, tak vlastně si tam nedali ani ten silikon, že bez toho kaptonu jim tam špatně držel. Jo. Teď už to děláme jinak, teď už máme, jsem si vydesignoval, vyinžinoval takovou plechovou sponku, prostě takové účko, které se tam nacvakne, které tam drží z takového tenkého plechu pružného a drží ten silikon, vlastně ho jistí na svém místě, a dá se přičištění snadno sundat nebo nasadit. Jo. Někdo se mě ptal, kde se to kupuje. Nekupuje, vyrábíme. Jo. Protože to jsem vymyslel, ale samozřejmě je to tak, že kdybych se podíval na Google, tak najdu dalších 100 lidí, kteří geniálně vynalezli to samé. Tak to prostě dneska je. No, tady ta sponka není, protože tady je příplatkový hodend i z MPX konektorem ze vším a brozl tryská, brozl hit break, a tady ta guma na té větší kostce drží líp a tu sponku tam nedáváme. No, ale hlavně to bylo teda k tomu teplnému úniku. Viděli jste sami v akci. Chcete to vidět ještě jednou? Tak dobře, tak víte co, tak já dám vychladit podložku zase, tam stačí chvilinka na ledě. A ukážeme si to ještě jednou, jo? Ukážeme si, jak ta teplota toho hotbedu bude klesat. Tak já jdu chladit. Takže podložka na 55, jo, tady to číslo vpravo, jo, je vám to jasné, těch 55, nahoře je zadaná, dole je reálná. Tak dávám vychlazenou podložku na nic netušící hotbed a koukejte na teplotu reálnou, jo, už jde dolů. A teď už firmware zpozorněl a začal odpočet, jo, odpočet vlastně toho času, do kterého se to musí všechno srovnat. A protože jde od podložku, kde ty vatáže jsou úplně jiné, tady bože u Enderu 5+, buch, hotovo. Jo? Čili ne? Není to moje chyba? Je to vaše ochrana. Jo? Takže díky, čau, mějte se. Kdyby jste chtěli 3D tiskárnu, ať už takovouhle nebo jinou, kontakty máte pod videem. Prosím vás, nejsem Alza, nejsem e-shop, nemám na to lidi. Stane se, že když toho mám víc, tak prostě neodepíšu třeba ani ten den, ale třeba za dva, nedej bože, za 3 dny, jo. Takže není to, že bych na vás prděl nebo tak, ale zkrátka.
toho času je míň a my stejně nemáme. Někdo říká, no já jsem vám psal v pondělí a vy jste mi jenom nedopsal, tak já už jsem to koupil jinde, protože já jsem tu tiskárnu potřeboval hned v pondělí. My stejně ty tiskárny nemáme skladem jako hotové, málo kdy nějaká, jo. Ale spíš je to všechno na základě objednávek. Jo? Vy si objednáte tiskárnu, domluvíme se spolu, co byste tam chtěli, nechtěli. Jo? Já nevím co. A pokecá se, vybere se konfigurace, ta se postaví. Jo? Není to čopnu a jdu. To je opravdu velice vzácný případ, že tady zrovna tu tiskárnu třeba máme. Jo? Stane, že si někdo objedná Ender 5, přijde si, to se stalo několika, přijde si pro Ender 5, a já mu na začátku říkal, nechcete radši ten Ender 5 Plus, ne, to je moc velký a tak a to. Pak si přijde pro Ender 5, vidí tady Ender 5 Plus někde na zemi, na stole, sakra, to je lepší, nešlo by to ještě změnit, blablabla. No takže pak se stane, že nám tady třeba zůstane Ender 5, jo, anebo to samé CR 6, ne, tak já bych si radši vzal ten Ender 5, kdyby to šlo ještě změnit a tak dále, jo. Ale to jsou vzácné případy, jo. Takže jo, díky, mějte se, ať vám to tiskne. Nazdar a tisku zdar.